Ukážeme jim to, hlavně ať vole nevypne vole turbo, nebo to záhlas vzduchu, vole. A už tomu šlape, hajzle. Ty pičo! Už mu šlape! Už mu šlape. Pičo, jde po něm. Jde po něm. Po něm. Pičo, jak to drží, vole. To musím, vole, šlajfovat. To tak on viděl RS, víš co? On má taky RS. To je... RS6? Tam píšou. Ne, S8. Ne, tam je RS, vole. RS8. RS6, pičo. Ne, to je 8. No to je 6, vole. To vidím, vole, až sem. Tak to jdi do prdele. No to je RS6, to ti říkám, vole. Tak to je pičo ta silná, vole. No to je, vole, kurva To silná. je ta silná pičo než to Ferráčo, vole. Pičo! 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 To musíš chlapat, protože jede pičo jen tak. To je, vole, ta 6, a jenom si to tak, vole, prsá, vole. Ty pičo, to má ale moc koní. Pičo, ty laufy veliký, ty pičo, jak to má. Piča mě dojde za chvíli to. Paměť? Jo. Tak počkej za chvíli ten tacháč, až tam budu mít těch 290 nebo 280. Piča. Dám troječku, mám nastartovaný turbo. K tomu začne šlapat, abych taky odpálil. To zrovna přestane, vole. Hej, vole! Pičo, podívej na něj, vole! Už to už šlape, vole! A jedem po něm! Jedem po něm, vole! Pičo! Vole, a jedem po něm! Pičo, dojde mě zvuk.